Vaše dřívější prohry byly dané karmou, plánem duše a zátěží doby a společnosti. Tam došlo k tomu, že prohra nebyla správně uchopena a nebyli jsme motivováni k jinému způsobu zpracování. Teď se děje, že někdo neumí vzít svůj život do svých rukou, začít ho řídit a převzít zodpovědnost za své rozhodnutí, za své činy. Takže když si rozumem uvědomíte, že většina proher byla daná karmou, výchovou, prostě povinnými prožitky, muselo to tady být, tak teď můžu znova rozhodovat. Znova přijímám do svých rukou svoji rozhodovací schopnost. Dovoluji si zodpovědnost za moje rozhodnutí a jednání. Dovoluji si znova jít do duality života, kde jsou prohry a výhry. Řídím svůj život, jsem pánem svého života, přijímám rozhodování, čelní lalok je rozhodující lalok, i pátá čakra, i šestá čakra rozhodují o rozhodnutí. Tak je naklepeme a dáme je do pohybu.